Tyhle bláznivé ženské, pravil pan Polgár, ty někdy provádějí věci, to by člověk nevěřil. To bylo v roce 19 nebo 20, zkrátka v těch letech, kdy všude v téhle požehnané střední Evropě hořela koudel. Člověk jenom čekal, na které straně se strhne mela. To se vám tehdy u nás hemžilo špionů, ani nemáte ponětí. Já jsem v té době měl referátě kontrabanta falešné peníze, ale vojáci si mě občas zavolali, abych jim sem tam opatřil nějaké ty informace. Tak tehdy se stal ten případ s tou Grófinkou. Řekněme, Miháliovou. Já už nevím jak a kterak, ale tehdy dostali vojáci anonymní dopis, aby si dali pozor na korespondenci, která se posílá na adresu V. Manase z Poste Restante Zürich. Pak zachytili jeden takový dopis. Na mou duši byl šifrovaný podle kódu číslo 11 a byla v něm vojenská sdělení toho druhu, že pěší pluk číslo 28 je posádkou v Praze, že v Milovicích je střelnice a že naše armáda je ozbrojena nejen puškami, nýbrž i bodáky. Zkrátka takové volovinky. Ale to víte, tihle vojáci jsou na to strašně přísní. Kdybyste vyzradili nějaké cizí mocnosti, že naše pěchota nosí onuce skalika od firmy Oberländer, tak za to budete stát před divizním soudem a dostanete aspoň rok pro zločin vyzvědačství, ale to už patří k té vojenské prestiži. Tedy tenkrát mě ukázali vojáci ten šifrovaný dopis, i to anonymní udání. Poslouchejte. Já nejsem žádný grafolog, ale na první pohled jsem si řekl, to jsem blázen, vždyť to oboje psaníčko vypadá jako z jedné ruky. To anonymní udání je sice psáno tuškou, většina anonymních dopisů je totiž psána tuškou, ale to se dalo poznat, že ten špion i ten udavač je doslovně jedna ruka. Tak víte co, řekl jsem vojákům, nechte to plavat. Ono to nestojí za to, ten vyzvědač, to je nějaký amatér, ty jeho vojenské tajnosti si může každý přečíst v Političce. No, dobrá, asi za měsíc přišel za mnou jeden kapitán od kontrašpionáže, takový pěkný a štíhlý chlapík. Pane Polgáre, povídá mě, já mám tuhle takovou, no, divnou věc. Onehdy jsem tančil s takovou krásnou hnědou komtesou. Ta česky ona neumí, ale tančí, to vám je jedna radost. A dnes jsem od ní dostal sentimentální dopis. No tak buďte rád, mládenče, řekl jsem mu. Tomu se říká štěstí u ženských. Ale pane Polgáre, řekl mi na to ten kapitán zdrceně, když on ten dopis je psán týmž písmem a inkoustem a na stejném papíře jako ty špionské zprávy do Curychu. A já teď nevím, co mám dělat, to víte, jak je chlapovi, když má udat ženskou, která je k němu vůbec. Vždyť je to dáma, člověče, vyhrkl rozčileně. Jo, kapitáne, řekl jsem mu, to jsou ty rytířské city, tu ženskou musíte dát zatknout a vzhledem k vážnosti případu ji odsoudíme k smrti. A vám se dostane té cti, že budete velet 12 vojáčkům palte. To víte, život už je tak romantický. Ale bohužel, je tady jedna překážka. On žádný V. Manases v Curychu neexistuje. A na jeho jméno leží dosud 14 šifrovaných dopisů Poste Restante na curišské poště. Člověče, nechte to být a jděte zastancovat s tou hnědou komteskou, dokud jste mladý. Tedy ten kapitán se vám 3 dny trápil výčitkami svědomí, až z toho zhubl a pak to přece jen udal svému šéfovi, to se rozumí. 6 vojáků jelo v autě zatknout komtesu Miháli a prošťárat její papíry. Našli tam ten kód a všelijaké dopisy od zahraničních politických agentů obsahu, jak se říká, velezrádného. Přitom ta komtesa odpírala jakoukoliv odpověď a její sestra, 16letá žába, si sedla na stůl s koleny pod bradou, aby bylo vidět všechno. Kouřila cigarety, flirtovala s oficíry a smála se jako blázen. Když jsem slyšel,
že Mihaličku zatkli, běžel jsem k vojákům a povídám jim pro krinda pána, pusťte tu hysterku, vždyť z toho bude jen ostuda. Ale oni mě řekli, pane Polgáre, komtesa Mihály se nám doznala, že byla ve službách zahraniční špionáže a to je vážná věc. Vždyť ta ženská lže, křičel jsem na ně. Pane Polgáre, řekl mě přísně ten plukovník, pamatujte, že mluvíte o dámě, komtesa Mihály mluví pravdu. Víte, tak ta ženská ty vojáky okouzlila. Hrom do vás, nadával jsem, tak vy ji ze samé galantnosti odsoudíte. Čert vem vaše rytířské city, co pak nevidíte, že vás ta ženská sama a schválně uvedla na stopu své velezrádné činnosti? Vždyť je to neřád, nevěřte jí ani slovo. Ale vojáci jen krčili rameny s tragickým politováním. To se rozumí, byly toho plné noviny. I za hranicemi. Šlechta celého světa byla na koni a sbírala protestní podpisy, diplomati dělali demarše, veřejné mínění až v Anglii se pobouřilo, ale spravedlnost, to víte, je neoblomná. Zkrátka, urozená grófinka byla vzhledem k válečnému stavu postavena před divizní soud. Ještě jednou jsem šel k vojákům. To už jsem měl své informace. A říkám jim, dejte jí mě. Já vám ji potrestám. Kdepak nechtěli ani slyšet. Ale ten soud byl moc krásný. Já jsem tam seděl a byl jsem vám dojat jako na dámě s kaméliemi. Grófinka, tenká jako šíp a snědá jako beduín, doznávala svou vinu. Jsem hrdá, řekla, že jsem mohla sloužit nepřátelům této země. Soud se mohl přetrhnout samou zdvořilostí a přísností, ale nic platno, byly tu ty velezrádné dopisy a jiné pitomosti a tu soud se zřetelem na mimořádně polehčující a mimořádně přitěžující okolnosti nemohl jinak než odsoudit komtesu Mihályovou na rok do vězení. I jak říkám, tak krásný soud jsem jak živ neviděl. Potom komtesa vstala a jasným hlasem prohlásila, pane předsedo, považuji za svou povinnost konstatovat, že se během vyšetřování a vazby všichni českoslovenští důstojníci ke mně chovali jako dokonalí džentlmeni. No to už jsem brečel pohnutím skoro na hlas. Jenže to máte to. Když člověk ví pravdu, tak ho svrbí jazyk, prostě musí s tím ven. Já myslím, že lidé neříkají pravdu ze zlomyslnosti nebo hlouposti, nýbrž z jakési potřeby nebo neodolatelného puzení. Tak si představte. Ta Mihálička se kdesi ve Vídni seznámila s pověstným majorem Westermanem a zamilovala se do něho. No vy přece víte, kdo to ten Westerman je. To je chlap, který provozuje hrdinství jako řemeslo. Řády na něm jen řinčí, Marie Terezie, Leopold, Železný kříž, turecké hvězdy z briliantu, já nevím, co všecko si za války nazbíral. Tady ten Westerman je vůdcem všech možných ilegálních organizací, spiknutí a pučů, pokud jde o monarchisty. Tedy do tohohle hrdiny se grófinka zamilovala a nejspíš si chtěla získat rytířské ostruhy, aby ho byla snad hodná nebo co. Zkrátka z lásky k němu předstírala špionáž a sama ji na sebe prozradila, aby došla slávy mučednické. Takovou věc dovede jenom ženská. Tak já jsem šel do vězení a dám si ji zavolat. Madam, povídám jí, koukněte se, ono je to otrava sedět celý rok v kriminále. Ono by šlo podat žádost o nové řízení, kdybyste se nám ráčila přiznat, jak to bylo s tou vaší domnělou špionáží. Já jsem se už přiznala, pane, řekla komteska ledově. A nemám dál co říci, ale ježko jste, vyhrkl jsem, nechte už těch hloupostí. Vždyť major Westerman je 15 let ženat, má 3 děti. Grófinka vám zesinala jako popel. To jsem ještě neviděl, ženskou tak rázem zošklivět. Co je mi potom, vypravila ze sebe, ale zuby jí cvakaly. A to vás taky může zajímat, křičel jsem.
že ten váš major Westermann se vlastně jmenuje Václav Málek a je pekař z Prostějova, rozumíte? Tadyhle máte jeho starou fotografii. No, poznáváte ho? Pro krinda pána Komtesko, pro takového kujóna jste šla do kriminálu. Mihálička seděla jako dřevěná. A najednou jsem viděl, že to je vlastně stará panna, které se zhroutil její životní sen. Bylo mě jí líto. A jaksi jsem se styděl. Madam, povídám honem, tak platí. Já vám sem pošlu vašeho advokáta a vy mu řeknete. A Mihálička se vstyčila, bledá, ale napjatá jako luk. Ne, vydechla. Není třeba. Nemám komu co říci. A šla. Ale za dveřmi padla. Museli jí páčit prsty, jak je měla křečovitě stuhlé. A já jsem se kousal do rtu. No, už je to venku, řekl jsem si. Pravda je zachráněná, ale Hergot, copak je tohle celá pravda? Vždyť všechna tahle odhalení a zklamání, ty trpké pravdy, deziluze a hořké zkušenosti, to je jen ždibec pravdy. Celá pravda je větší. Celá pravda je, že velká a bláznivá věc je láska, pýcha, vášeň a ctižádost, že každá oběť je hrdinská a že lidský tvor ve své lásce je něco krásného a úžasného. To je druhá, ta velká půlka pravdy. No ale to by člověk musel být snad básník, aby to dovedl vidět a říci. Zcela správně pravil policejní strážník Horálek. Ono vždycky záleží na tom, jak se ta pravda řekne. V loni jsme sebrali jednoho defraudanta a dovedli jsme ho do daktyloskopie, aby mu vzali daktýlky. A ten kluk vám šups skočil z okna v prvním patře na ulici a začal utíkat. A ten náš daktyloskopista sice je starší pán, ale on si na to v tu chvíli nevzpomněl. A šups, skočil rovnou za ním a zlomil si nohu. To teda nás dožralo, jako vždycky, když se něco stane našemu člověku. A když jsme toho kluka dostali, vzali jsme ho drobet mezi sebe. Když pak byla porota a my jsme byli voláni jako svědci, povídá nám advokát toho kluka: pánové, já vám nechci klást nepříjemné otázky a je-li vám to nemilé, nemusíte mi dát odpověď. Víte, ten advokát byl hladký jako lahvička s jedem. Ale když se můj klient pokusil o útěk, vy jste ho na policii zbili, že ano? Ale kde pak? Řekl jsem. My jsme se jenom dívali, jestli si tím skokem neublížil. A když jsme viděli, že ne, tak jsme mu domluvili. No to musela být pořádná domluva, řekl ten advokát se zdvořilým úsměvem. Podle vysvědčení policejního lékaře měl můj klient následkem té domluvy 3 žebra zlomená a asi 700 čtverečních centimetrů krevních podlitin, hlavně na zádech. Já jsem krčil rameny. To on si tu domluvu tak vzal k srdci, řekl jsem, a bylo dobře. Víte, ono je ledacos, pravda, ale musí se na ní nalézt to pravé slovo.